Dáme panové, v dnešním videu si koupíme tuhle Cuttlefish Jackie oferku, kde se mimo nového skinu na Jackie nachází i legendární Stardrop, takže uvidíme, jestli z něj třeba nepadne nový brawler. Já mám teďka samozřejmě strašně moc gemů, takže vůbec nebude problém to koupit, ať už bych to chtěl udělat na jakémkoliv z mých dvou hlavních účtů. Rozhodl jsem se pro tryharder účet, protože na hlavním by ten legendary Stardrop, co v té oferce je, stál úplně za nic, nebo nebylo by to tak zajímavý. Asi to ani nemusíme zdržovat. I když ještě dnes si koupíme tento skin, tak pod dnešní video prosím, dáme panové, dejte alespoň 600 lajků. A pokud náhodou nemáte, dejte prosím odběr, snažíme se dát 50 000 odběratelů. Teďka už to zdržovat nebudeme, jdeme si tady koupit Cuttlefish Jackie. Vůbec nevím přím, jaký má střely. To už asi teďka nemá smysl zkoušet, vyzkouším si to při hraní s Jackinou. Už se nám tady točí nový skin na Jackie a já upřímně vlastně ani nevím, jestli mám na tomto účtě nějaký jiný skin na Jackie. Dám equip now, ještě tady mám pin na ní a mám tady ještě free jeden star drop, tak ho otevřem, uvidíme, co tu bude, bacha, epika. Co tady bude, je to 200 coinů a zbytek si tady otevřeme až za chvilku po pár hrách. A kdyby náhodou něco padlo z tady toho legendary star dropu, tak bychom si pak zahráli s tím. Takže první část tohoto videa, ale minimálně, bude o té Jackině, ale je možný, že o ní nakonec bude celý video. Pokud nic nepadne, tak budeme pokračovat v hrách s ní, musím ji najít, tady je. A ne, nemám na ní na tomto účtu žádný jiný skin, ale mám ji jenom na pavru 7, ale tím, že mám strašně moc pavru a coinu, tak si ji klidně upgradenu. Dám ji na 9, nebo ne, hovno, dáme ji na pavr 11, koupíme hypercharge, nebudem se s tím srát. Jo, počkej, aha, ona mi padla už někde, takže já ji ani nemusím kupovat, to je super, to ušetří hodně coinu. Star powerka je, myslím, že lepší tady tahle a gadget, já nevím, jestli budu úplně potřebovat, aby mi Jackie nastavěla zeď. Takže si asi koupím tady tu rychlost a gíry nevím, jestli chci kupovat. Jako, je pravda, coinu mám jako svině, co je tady tohle? Ne, jasně, jako, že se superabilitka nabíjí o 10% rychleji, ok, a já nevím, co je za mapu hlavně. Počkej, už si ji selectnu, co je za mapu, je double treble, ty vole, já jsem to vážil, bude nějaká mapa na blízko spíš, což se úplně teda nepovedlo, je double treble, dobře. Já možná koupím damage a teďka už se můžeme vrhnout do první hry v dnešním videu, uvidíme, jak se bude dneska s Jackinou dařit, jelikož mám na ní mastery bronz 1, tak jsem s ní asi od doby, co jsou mastery ve hře, na tomto účtě ani nehrál. A ono asi upřímně ne, že by tomu na hlavním účtě bylo moc jinak. Já si fakt myslím, že jsem, já nevím, co udělala ta Piper, kámo, co jebe. Nebylo úplně jasný, že chcípne, jako kdyby použila gadget aspoň, tak jako chápu, jo, ale ona nic takového neudělala. Každopádně, když jsem mluvil o těch střelách, tak ty střely jsou moc hezký, já si, ne. Dobrý, hej, kámo, přežil jsem to. Teďka jsem zařval jak pětiletý kluk, jo, ale přežil jsem úspěšně, tady ten Dynamic je asi bot. Ne, není bot, kámo, jenom tak divně chodí. Počkej, půjdu po té Jackině a chcípne, let's go. My jsme tady ta lepší Jackina, tady ten Mortis, oh, holy shit, ty vole. Frank z 10 pavry, tak to není prdel, ale. A ještě on si má gadget a pak mě prostě stopne, když já se pokusím tu jeho ulti a ti prostě nepoužije. Ty vole, tohle bude těžký proti tomu Frankovi, ale mám nabitou hypercharge. Bere se ten gear i do té hypercharge asi, jo, kámože. To je docela dobrý, počkej. Tak já udělám toto, nevím, jestli to bylo moc dobrý. Kámo, actually. Ne, kámo. Zabili jsme Franka, ale Leonovi zbylo 500 HP, on se tam prostě tak přisral a celý to vyhrál, ty vole. Zahrál to dobře, co si bude, můžeme jít další hru. První hra, jsem spokojen na to, že jsem s Jackinou nehrál úplně extrémně dlouho. Dopadla moc dobře a ono to asi není ani špatná mapa na ní. Jenom já jsem si představoval, že bude nějaká Cavernshire nebo Feast or Famine a takovýhle mape, ale asi ani ta double treble nebude špatná na ní. Vezmeme první power, nebudem rovnou na střed, vezmeme první power, nevím, co tady melu, když už ho ničím. Tady baitnu toho Bowa, ok, on mě trefil, actually. Trefil mě zase teďka. To není moc dobrý, na středu zase to vyžeral nějaký Frank, jsou tady dva teďka. Ty vole, ten Frank se tu hrozně hraje, kámo, ať jdou ti Frankové do prde. Jsou přehnaně OP, jak je chcem porazit, Emska, pěkně Emska. A já za ní mezi tím možná dojdu, počkej, já dám gadget, netrefil jsem se na poprvé a asi hlavně kvůli toho jsem jí nezabil, protože já kdybych u ní byl dřív, tak bych ji rozhodně zabil, ale já jsem to nějak nestih, protože jsem miskliknul gadget. Jinak by se to určitě povedlo, já dám možná teďka gadget, ona si vypotřebuje nějaký střele. Mně se vlastně nabíjí ultena, když ona mě trefí. Ano, ano, ty vole, tak to je škoda, ale já jsem doufal, že ona to podcení a bude utýzdit celou dobu, ale nakonec nebyla. Já nevím teďka, kde je ten Frank, určitě tady ještě je někde. Ok, Piperka mrtvá, tady vezmu ten power klidně, nemám s tím problém, děkuju moc. A ne, aha, Frank tady není, je tady Surge, Emska a Bow už jenom. Emska dostala damage, Emska chcípne pravděpodobně, Emska chcípla. Já bych si docela vzal ty powery, ale já už nemám gadget. Já půjdu
půjdu prostě potom Bowovi, protože ten mě nezabije. A ale ten Surf mě zabije. Druhý místo po sobě. Teda druhý místo po sobě takhle. To je docela pech, kámo. Chci vin. Pojďme do třetice, teďka chci vin. Chci výhru teďka. Žádný Frank teďka. To je fajn start. Myslím, že jsem tady neviděl ani žádnýho Kita, Lily nebo něco takového. Vypadá jednou hodně dobře ten matchmaking mi přijde. Na středu jsou alespoň dva pavry, tak vezmu alespoň ty. Ať nezačínám trapně s jedním. Ten Mike tady se mnou má očividně nějaký problém. Tam je Mac, ale Mac bude možná trošku problém. Dobrý, já si vezmu tady ten power. Ne, prosím, já chci žít. Já chci docela žít. Jakože já tady odběhnu úplně někam jinam. Počkej, oni se tady zabili navzájem těhle dva cápce. Ono dobrý, kdyby tady byla třetí jména, tak by mě jeblo, ale myslím, že už se oni tady právě zabil ten, co zabil toho Bowa. To by bylo hodně unlucky, kdybych si tady prostě šel pro power a cíplu toho, jo. Každopádně máme 7 powerů, nevím, co dělá tam Mac upřímně. Ona mě prostě nechá, nebo co to bylo, kámo. Mám málo hápek. A třetí cápek se zabil nějak, kámo, o zónu. GG docela. Já potřebuju toho Stu a nějak dostat k sobě. On mě na blízku nedá. Jestli se ke mně ten Stu dostane na blízko, tak je mrtvej určitě. Já nemůžu skončit třikrát po sobě druhej, kámo. Z tohle se stane, tak to bude jeden velký fail. Jako to bude dost unlucky. Jako není to mínus, ale tohle bude win, je to tak. Konečně, dámy a pánové, do třetice. Konečně vítězná hra po dvou druhých místech. 13 pohárků do plusu. Mastery rank up a já si myslím, že teďka můžeme jít do menu. Ještě tady máme tady star dropy, ale samozřejmě teďka už koupíme i zbytek té oferky. Tento star drop je super rare, 100 coinů, OK, 32 trofy do plusu. Ještě tady můžeme vzít 5 kreditů, co tady je free, kterých jsem si předtím nevšiml. A teď už teda jdeme dokoupit tu celou Cuttlefish Jacky offer. Za 49 gemů tady kupuju teďka 750 coinů a také 3 star dropy. První star drop je bohužel jenom rarka, 50 coinů, v druhém je super rarka nakonec, 50 pavrů a v třetím je jenom rarka, takže stálo to docela za hovno tady tyhle star dropy, ale teďka za 69 gemů koupím 3500 coinů a máme tady ještě 5 star dropů a pak jeden legendary. Ještě by legendary mohl být tady, ne? Třeba, hej, přepne se to, nepřepne, ok, tady epika jenom, spray na rozu, proč ne? Tady máme zase teďka jenom rarku, 50 coinů, další rarka, 100 XP rublerů, epika, aspoň mythic, kdyby byl, kámo, epika, pin na skvíka a poslední star drop předtím legendary je jenom rarka, ok, 50 coinů, no a teďka ať nás potáhá ten legendary star drop, prosím, něco dobrýho, jakýkoliv skin, brawler, možná i hypercharge by nebyla špatná, když padne hypercharge, můžeme si zahrát s tím brawlerem, na koho padne, pojďme na to, 3, 2, 1, BOOM! Dámy a pánové, znáte moje, já už jsem tady zase málem začal řvát, doslova to se stalo pár videí zpátky, když jsem začal na Never Lose účtu, openingu free megaboxu řvát, že padl Crow a byl to White Crow, teďka se stalo úplně to stejný, jenom jsem nezačal řvát, ale když se začal točit, měl jsem v sobě úplně stejný pocity, to si nedělám prdel, jo, já myslím s Crowem jsem ještě nehrál na tomto účtě, já ho mám chvilku teďka, že jo, takže vlastně s ním nebudem hrát, protože bude mít boty proti sobě, takže to je docela sračka, abychom teďka s ním začali prostě hrát, jo, máme ho tady na nula trofy, tak to asi nemá moc smysl s ním pokračovat. Můžeme nechat klidně možná tu check-inu, ale dáme Brawl třeba teď. Uvidíme, jak se bude dařit tam. Máme v týmu Melody a Mortise, to nevím, ty vole, ti Mortisové jsou vždycky takový strašně. No dobrý, to je v prdeli, právě jsem si všiml, že ten Mortis má na battle cardě Edgara. Každopádně proti nám je další check-ina, Colt a Macy. Počkej, hej, ten Mortis, dobrý, no. Myslel jsem si, že to uděláte dál líp. Já dám gol teďka, doletí to tam, doletělo to. Já jsem myslel, že už to ten Colt chytí, ale nepovedlo se mu to a tím pádem vedeme 1-0. Já možná použiju gadget, nepoužiju, já, okej. Okay. Jo, aha, já jsem myslel, že to bude gol, nakonec nebyl, dám teďka gadget a tohle tam nedoletí. Měl jsem dát ultimátku, bylo to všechno tak strašně rychlý, kdybych se více zrealizoval tu situaci, v jaké jsem byl, určitě dám ulti, protože to by prostě byl gol, ale já jsem si myslel, že ji budu potřebovat ještě pak, ale prostě to je úplně jedno, dáme teďka gadget, teda ulti, zase jsem to poplet úplně, to se v nějakém teďka z posledních videí taky stávalo furt. Mortis zabil toho Colta, já mám nabitou hypercharge teďka, takže ta by se mohla rozhodit. Teďka jí zmáčknu. Dám ještě gadget, dám ultinu a Melody dá gol, výborně, takže tady máme výhru i v Brawlballu. Dneska se s tou Jackenou hodně daří teda. Ještě to byl underdog, takže další 4 trofy do plusu. Play again nejdou, ale to neznamená, že bych play again nemohl jít já. Mohl bych možná Jacky zkusit pušnout i na hlavním účtě, protože když hraju Brawlball, tak ta Jackena je strašně OP proti mně vždycky, je otravná jak svině. Máme v týmu dalšího Mortise a tentokrát i Colta. Proti nám je ale sam, takže dobrý, naštěstí. Naštěstí nic neudělá.
udělal, ale víme, že sam je na obzvlášť tady této mapě. Možná je tohle jediná mapa, kde takhle OP je, ale když prostě s tím nepočítáte, tak on vám úplně jednoduše může dát gol prostě po té rozehrávce na začátku. Každopádně se mu to minimálně teďka nepovedlo. Pořád bude mít ještě minimálně druhý pokus, pokud hra teda neskončí 0-0. Jana možná teďka nestihl sem vystřelit, to je škoda. To bych jinak asi dal, si myslím. Dá to ten Mortis, nestihl to. On tam asi nechtěl dojít. To bylo asi jasný, že to nedá, ale já to teďka musím hlavně bránit. Gale chcípne, nechcípne, protože tam dal gadget. Gale je taky teďka strašně OP. A bacha na to, co udělal ten Colt právě, pane bože. Kam to vystřelil? Tohle vypadá možná na první prohru, ale ještě nezoufejme. Máme tady minutu a půl před sebou minimálně. Mám ultenu, někam jsem to kopl, úplně jsem to posral. Teďka tam dám gol, doletí to tam, doletělo to tam 1-1. Srovnáno, dámy a pánové, ale já už nemám gadget. Mám ale hypercharge, takže na tom nejsem úplně špatně, ale dobrý. Hej, nakonec na tom budu ještě dobře. Colt to úplně posral a já ten míč dám tam. OK, já už jsem si myslel, že to vyhrajem, to se úplně nestalo. Chcípl jsem ještě. OK, tak já už jsem si myslel, že to máme vyhráno, ale trošku jsem to podcenil, nestalo se to a bojím se, že teďka ten sam dá gol, což se přesně stalo. Takže tady, dámy a pánové, máme prohru. S tím se nedá nic dělat. Málem jsme dali rank 21, ale já už to asi dneska pokoušet nebudu. Dámy a pánové, moc děkuji, že jste dokoukali dnešní videjko dokonce. Ještě tady máme super rare star drop 50 pavrů, OK. Pokud se vám dnešní videjko líbilo, tak určitě můžete pomoct k tomu dát na tohle video 600 lajků, protože mi tím uděláte strašně velkou radost. Nezapomeňte taktéž mrsknout odběr, aby viděl, že se dnešní videjko dokoukali dokonce. Napište do komentářů hashtag zelená husa, nebo nevím, co to má na té helmě, jo, ale napište do komentářů hashtag zelená husa, pomůžete tím algoritmu, mě tím ukážete, že se video dokoukali dokonce. Na komentář obdržíte srdíčko, nicméně já už se s vámi pro dnešek loučím a doufám, že se uvidíme zase u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně a ahoj.